Poslední 112 před prázdninami. Kam jinam bych vás měl zavést než k vodní záchranné službě, konkrétně vodní záchranná služba Náchod. Tohle, co tady vidíte, to je vodní nádrž. Rozkoš, tohle je Vráťa, ahoj Vráťo. Ahoj. Vodní záchranář, šéf tady vodní záchranné služby v Náchodě. Tak já nevím, jak velká rozkoš je zachraňovat nás koupající se třeba právě na rozkoši. Záleží na tom, jestli jste hodný a dodržujete to, co máte, anebo děláte lumpárny a musíme pro vás skákat. Tak a když už se pak topím, tak také dokážu být hodný u toho? To určitě jo, jo. Určitě jo. Proto nás budete potřebovat. Tak to si všechno ukážeme. 112 právě začíná. Dnes uvidíte případ trutnovského feťáka a dvojnásobnou vraždu. Letecké záchranáře zasahující u muže s poraněnou páteří. A bleskový požár lodi v Chorvatsku. Tak Vráťo, tohle byla taková typická akce vás, vodních záchranářů. Přesně tak. Takhle je to několikrát za tu sezonu, protože děcka si půjčí člun, začnou vlny, převrátí se, nebo na madračkách, na gumových nafukovacích člunech a pak samozřejmě pro ně musíme jet. A takže oni se nemusí hned topit, tedy tonout, ale stačí, když se drží ty madračky, oni by mu došly síly, že jo? Přesně tak, on by se podchladil a jo, mohl by začít tonout potom. Ale kvůli tomu mají ten plavčík dalekohled a hlídáme i tu plochu dál, nejenom v tom koupališti. Za jak dlouho tady jste? Za minutu 20 až na hrázi. Tak to, což je dobrý teda, to si musím... Což když to ne člověk, tak jsme schopni do těch 2 minut ho dostat z vody, což je perfektní. Já jenom prozradím, že vodní záchranáři dávají hodně na prevenci. Tady třeba stačí, když se vezmete lodičku, začne se blížit bouřka, vy už to vyháníte, že jo? Přesně tak, pro ty loděníci máme na starost, takže když se blíží špatné počasí, vyženeme lidi z vody a tím si ušetříme kupu práce a vlastně zachráníme i plno lidí. To je jedna strana. Druhá strana je, že pak my rádi chodíme do barů tady různě, na diskotéky. Já to řeknu úplně naplno. Opilci vám přidělávají práci, ne? Ano, je to o ty odpovědnosti. Bohužel, když se vrací z ty diskotéky a rozhodnou se ve 2, ve 3 ráno se koupat, tak pak máme problém. A oni taky. A vlastně my musíme nasazovat svůj život v noci za stížených podmínek a není to nic příjemného. Takže 24 hodin o sezóně. 24 hodin služba, ano. Tak, to byla akce tedy vodní záchranné služby. Já vám v přeneseném slova smyslu teď ukážu další akci, ale kriminálky. Bohužel, nemá tak šťastný konec, ale prostě se to děje a do 112 to patří. Píše se 28. únor roku 2012 a k bytu svých rodičů v Trutnovské Strojnické ulici přichází jejich dcera. Nevyzvednutý oběd od rozvážkové služby přede dveřmi v ní probudí neblahé tušení. To se potvrdí ve chvíli, kdy své rodiče objeví uvnitř bezvládně ležící v krvi na zemi. Ona přišla pro mě, že tam rodiče leží v krvi, tak jsem běžel dolů. Já to vidím dodnes před očima, když ty staré lidi, který jsem znal 30 let, vám leží u nohou a nejeví známky života. Zbité a pobodané 89-leté Hertě u záchranáři bohužel pomoci nedokážou. Jejího 96-letého stejně zubuženého muže Zdeňka převáží v komatu do nemocnice. Uplynuly sotva 2 hodiny a v Trutnovské bytovce už operují kriminalisté z krajského výjezdu. Krevní stopy jsme nacházeli i po vstupu na schody do prvního patra. Byl to byt nalevo, když jsme vstoupili do bytu. Všude na stěnách, na zemi i na botníku se nacházelo spoustu krve. Bylo vidět, že tam v tom bytě došlo k nějakému zápasu. Bodné a tržné rány na tělech manželů svědčí o tom, že útok musel být nebývale brutální. To podstatné pro další vyšetřování ale kriminalisté nenašli. Bylo patrno, že krom toho, že chybí zraňující předmět, což měl být jednak nůž a jednak těžký předmět hranatý, pravděpodobně kladívko nebo perlík, dále chyběly klíče od bytu. Kriminalisté nechtějí vynechat žádný důležitý detail. Krvavé otisky bot nebo rukou nacházejí doslova všude, v předsíni, koupelně i kuchyni. V bytě hledají i důkazy, které by potvrdily, že vrahovi mohlo jít o peníze nebo o cennosti.
Když vyšetřovatelé objeví kabelku paní Herty s peněženkou a v ní 8 000 korun, o loupežném motivu začínají pochybovat. Další bankovky navíc leží schované v kuchyňské lince. Zatímco kriminalisté v bytě hledají stopy, jejich trutnovští kolegové mezitím obcházejí sousedy a domy v okolí. Mluvili s lidmi, co kdo viděl, scháněli potenciální svědky. O tom, co se dopoledne v bytě odehrálo, nemá nikdo tušení. K jednomu podezřelému, ale výpovědi místních lidí přeci jen směřují. Kolegové z Trutnova zjistili, že jeden ze sousedů těchto poškozených je lump, recidivista, sice mladý, 18-letý, nicméně uživatel drog, feťák. 18-letý mladík se jmenuje Tomáš Vít. Od sousedů se policisté dozvídají, že bydlí hned naproti a se starými manželi nevychází zrovna nejlíp. Chtějí ho proto vyslechnout, doma ale není. Naposledy ho viděl domovník, když se spolu potkali ve sklepě. On tady na mě vykouk z toho a povídá mi, ono se tady vykrádá, to už jsme v pondělí tady měli policii, že jo? No a on se tady vykrádá, ztratil se kola, pám, jo. Ale on se brzy ten ptáček chytne, že jo. A na on takhle stál kuklu a utek ven. Že jo, měl nějaký jako takhle pod bundou něco jako. Policisté vyslýchají sousedy i příbuzné manželů. Mezitím v Trutnově pátrají po Tomáši Vítovi. Na mladíka se ptají mezi jeho známými a místními feťáky. Jeho kamarádi nám uvedli, že toho dne odpoledne na místě, kde se běžně scházejí v Trutnově, on zahazoval do řeky klíče. Když se divili tomuto jeho podivnému jednání a ptali se, co to provádí, jednoznačně jim sdělil, že se nejedná o jeho klíče. To už policisté tuší, že mají správnou stopu. Tomáš více navíc kamarádům stačil zmínit o tom, že v jejich domě někdo pobodal souseda. Dokonce přitom žartoval. Když on kamarádům tvrdil, že u nich v domě byl někdo pobodán, jeho soused, tak začal poté kamarádům tvrdit, že to udělal on a že už je třeba začít chystat černé pytle na mrtvoli. Čili tak to hovořil, kamarádi si mysleli, že se z nich dělá legraci, že to není možný, aby něco takového udělal. Netrvá dlouho a mladíka závislého na marihuaně policisté nacházejí přímo v Trutnově mezi místními feťáky. Chtějí od něj slyšet, co v posledních hodinách dělal. Už dřív měl problémy se zákonem. Tomáš měl na svědomí zejména násilné trestné činy týkající se v podstatě bití spolužáků ve škole, samozřejmě drogovou trestnou činnost, užívání marihuany, respektive její distribuci. On sám se stavil do role jako místní tvrdák, který tímto způsobem funguje. Popisoval nám i sám, že mýval zbraň, že používal boxera. Policisté se mladíka vyptávají na sousedy a zmiňují přitom věci, které se dozvěděli od jeho kamarádů. To byly informace, které v té době prostě známé nebyly a mohl je vědět pouze pachatel. Nám to výrazným způsobem ulehčilo celou práci a po předestření těchto informací jemu postupně on začal připouštět jednotlivé věci. Že je napadl, že jim způsobil zranění. Tomáš Vít nijak nezapírá. Brutální napadení manželů se policistům snaží vysvětlit. Chvíli předtím si zapálil jointa. Přiznal užívání drog, přiznal, že užívá marihuanu v podstatě dvakrát denně, přiznal, že je na ní dle jeho pocitů závislý. Tvrdil, že několik hodin seděl na posteli a koukal do zdi, jak se říká, do blba. Následně, jak mu bylo špatně, tak tvrdil, že chtěl léky, proto šel na patře k těmto seniorům, k sousedům, žádal je o prášek. Tomáš Vít policistům krok za krokem popisuje onen osudný den. Když se v jejich doprovodu vrací třetí den po vraždě na místo činu, o napadení stařečků mluví s naprostým klidem. Zazvonil jsem tady na zvonek. Ano. S tím, že první přišla paní. Já jsem jenom pozdravil, dobrý den. Vy máte prosím vás prášek, mě je špatně. A paní odpověděla? Paní jenom, že ne, zavřela mi dveře. Tomáš Vít se nechtěl nechat odbít. U dveří svých sousedů proto zazvonil znovu. Tentokrát mu ale otevřel 96-letý pan Zdeněk. Jestli nemá prášek, že mě špatně. Ano. Jak na to reaguje pán? Že ne, že řekl mi, že nemá.
že nemá. Chtěl mi taky přibouchnout dveře. A chtěl přibouchnout dveře, takže přibíráme dveře pomalu. No, já jsem pak, aby mě to prostě neskřip, tak jsem strefil. Do dveří. Tvrdí, že když zazvonil znova a pan otevřel, takže ho ohrožoval nožem, že se ho snažil z toho bytu vyhnat za pomoci nože, což jemu se nelíbilo, nůž mu sebral a to byl ten spouštěcí mechanismus jeho útoku. Já jsem ho znova požádal, jestli mi nedá prášek, že mi je opravdu špatně. Ano. Načež pan mi řekl, že ne a sáhl tam někam na ledničku právě na nůž. A sáhl na nůž. Na nůž nebo pro nůž? Pro nůž. Nůž, kterým se pan Zdeněk snaží Tomáše Víta přinutit k odchodu, vyvolává v mladíkovi ještě větší zlost. Takže jsem mu takhle ze spoda chytnul zápěstí a vytočil, abych mu ten nůž vzal z té ruky. Načež jsem ho pak bodnul do břicha. Když už mu přeskočilo, tak bodal, mlátil a užíval i kladivo, neví z jakého důvodu. Prostě ho chytil rapl. Já jsem se pak jakýmsi způsobem neovlád, nebo nevím. Začal jsem pana bodat do břicha a do krku. Bodal jsem takhle na břicho a pak jsem asi jednou vystřelil takhle proti krku. Jednak údery pěstí do seniora, jednak bodání do seniora, a to jak do oblasti hrudníku, tak do oblasti krku, do oblasti hlavy a dále následně použití tupého předmětu kladiva v podstatě k jednoznačnému usmrcení poškozených. Já jsem pak začal dávat pěstí do hlavy. Ano. S tím nožem v ruce. Tak, zase naznačíme, jakým způsobem. Takhle. Kolik bylo asi úderů pěstí? Asi čtyři. Se zavřeným nožem? Asi čtyři. Asi čtyři, jo? Ještě jednou, do kterých míst? Takhle na prostředek obličeje, na první. Pak to vedlo ze zhora na hlavu a takhle z boku. Z koupelny v tu chvíli vychází vyděšená paní Herta a volá o pomoc. Chce zachránit manžela a Tomáše Vítovi se snaží v dalším útoku zabránit. Přišla ke mně a cestou na mě ječela, nech ho bejt, vypadni. Musíme brát to, že paní poškozené bylo 89 let a výrazy o tom, že paní se přihnala, útočila na něj holí, to samozřejmě nešlo brát absolutně vážně, to, co tvrdí, ale zase nechali jsme Tomáše, ať mluví, ať vypovídá tím svým slangovým výrazem, tak jak on mluví, protože to je nejvíc vypovídající o tom, jak on to prožíval a jak vůbec se k celý věci staví. Jsem jí vodnul do břicha, nejsem si jistý, jestli to nevykryla rukou. Bylo to zřejmě někam vejš asi. Někam vejš, to znamená víc, tam vložíme tu ruku, paní figurantka. Mohlo to být takhle, jo. No. Další rána nožem pak směřuje do krku. Jak sám Vít policistům popisuje, aby zraněná žena nemohla křičet. Já jsem pak k ní přistoupil takhle, dal jsem mi několikrát pěstí do obličeje. Tak, pomalu naznačte, jakým způsobem a kam. Takhle, takhle a do zhora. Těžce zraněné důchodce nechává Tomáš Vít ležet na chodbě a jde prohledat jejich byt. Paní využila příležitosti, zmátužila se, ač těžce zraněná, podařilo se otevřít dveře a vyjít z bytu. Chtěla se nepochybně přivolat pomoc. Jenže Vít si toho všiml a zraněnou stařenku doběhl na schodech. Násilím ji dovlekl zpátky do bytu. Paní jsem pak zatáhl zpátky do bytu. S kladívkem v ruce jsem jí pak dal několikrát ze zadu do hlavy. Kam jste jí zasáhl? Tady, do vlasové části zadní? Ano. Ze zadu, do hlavy. Ano, a kolikrát? Více jak dvakrát. Více jak dvakrát. Krvavé stopy na schodech Tomáš Vít stačí ještě narychlo vytřít hadrem. Rychle se převlékne, bere kladivo, nůž i klíče od bytu a odchází. Ještě na chodbě potkává domovníka. Utíkal pryč, celý byl bílej, kapucu na hlavě a utek. No a za hodinu na to přišla pro mě paní, ta dcera, že rodiče leží v krvi v chodbice. Během prověrky nejsou na Tomáši Vítovi znát žádné emoce. Jak na důchodce zaútočil, především i předvádí s naprostým klidem. Některý z těch osob skutečně bylo až špatně na místě činu, když viděli, s jakou chladnokrevností on dokáže všecko demonstrovat a ukazovat a každý si vlastně představoval, co se tam na místě dělo. Vít policisty přivádí ke kanálu, do kterého po vraždě odhodil nůž. Stejně rychle se po útoku zbavil i klíčů a kladiva. Toto je místo, které nám Tomáš Vít popisoval, že zde odhodil kladivo, zde z mostu, do řeky Úpy pod splav.
Jedná se o místo, kam nás zavedl Tomáš Vít a kde tvrdil, že vhodil do řeky Úpy svazek klíčů, který patřil poškozeným. Kladivo se nikdy nenašlo, na rozdíl od klíčů, které policejní potápěči skutečně objevili v rozvodněné Úpě. Po celou dobu vyšetřování se Tomáš Vít staví do role tvrdého skýna, který nesnáší Romy. Kriminalisté se nestačí divit, když promlouvá o svých vzorech. On jmenoval takovou trojici, která se nám teda nikdy v žádném spise nesešla, a začal mluvit o tom, že vlastně obdivuje pana, on to takhle, to je přímo citace, on říkal, že obdivuje pana Komenského, pana Havla, že těch si váží, a pak jako třetího, že obdivuje pana Hitlera. Kromě Tomáše Víta mohla o napadení v bytě promluvit jeho druhá oběť. Těžce zraněný Zdeněk ale svůj boj o život po 2 měsících v nemocnici prohrál. Po celou dobu byl v kómatu a policistům tak nemohl popsat, co se přesně stalo. Druhá stránka je věci, že jsme si říkali, že pokud se zbudí, tak už jsme v podstatě dopředu litovali těch pocitů, který on bude zažívat, protože by se dozvěděl, že zemřela jeho manželka, žena, s kterou prožil větší část života, takže to probuzení by asi pro něj nebylo nějaký radostný. No. Za dvojnásobnou vraždu si Tomáš Vít odpiká doživotní trest. I u soudu znalci jednoznačně potvrdili, že jde o psychopata, který ale netrpí žádnou duševní chorobou. Je agresivní, rád se mstí a jeho chování ovlivňuje závislost na marihuaně. Sami znalci konstatovali, ač to byli znalci oba s letitou praxí, že je to jeden z nejhorších a nejbrutálnějších zločinců, jaké kdy za svou kariéru znalců potkali. Jsem tomu z začátku nevěřil, protože jsem toho hocha znal, jevil se jako normální, že si tam někde zakouřil nebo něco. Tomáš Vít se s verdiktem spokojil. Přestože nemusel, stáhnul své odvolání, a tedy šanci na nižší trest u vrchního soudu. Já si to zdůvodňuji jedině tím, že je etablovaný na to vězeňský prostředí a že to v podstatě nějak nevadí. Se jednalo skutečně o velmi mladého muže, který spáchal velmi závažný zločin, a v podstatě dle mě se jednalo o lidskou zrůdu, která musí zůstat mimo společnost, aby jí více nemohla škodit a ubližovat. Skončil smutný příběh. Právě proto jsme dnes se 112 u vodní záchranné služby, konkrétně vodní záchranné služby Náchod, aby co nejvíce příběhů končilo dobře. Pojďme se podívat, co tu máme. Výborně, Vrátě nám ukáže zázemí vodní záchranné služby. Tak sem se dostane člověk, když se topí? Ne, když se topí, tak už většinou pro něj přijede na břeh záchranka, protože my v době, kdy už jdeme do zásahu, voláme záchrannou službu, člověka vytáhneme, pokud je potřeba, resuscitujeme, a mezi tím nám přijede záchranka. A kdo se teda dostane sem na to? Sem se dostanou všichni ostatní rekranti a pacienti, různé rozbité hlavy, zlomené ruce, pořezané nohy, ruce. Takže ty lidi skončí tady u nás. A vy je ošetříte? Ano. Tohle používáte? To je... Ne, je to hezký, má to velký vztlak, ale no. My používáme jiný pomůcky, to vám ukážeme. Jo, tohle prý lidi padají, jo? Je no, to tak? Ono to je takový kulatý. Tak a to zahodíme, dobře. No, my máme pro vás také jeden příběh, vlastně vodní záchranné služby. Bohužel ten člověk se rovnou dostal až na emergency. Letní den a Královéhradecká letecká záchranka má nahlášený vážný případ. Muž skočil do vody a zřejmě si poranil páteř. Za prvé je nutné toho postiženého vytáhnout z vody, aby se neutopil. V takovém případě mají vždycky prioritu život zachraňující výkony, to znamená zprůchodnění dýchacích cest, záklon hlavy, pokud ten člověk je v bezvědomí, a tam není většinou možné brát ohled na to, jestli ta páteř je poraněná nebo není. Pokud je ten člověk na hladině a nehrozí mu zástava dechu nebo něco podobného, tak pak je nutný samozřejmě přístup co nejvíce šetrný. Tam není potřeba nic uspěchávat a případně ho nechat i v té vodě, než se tam seženou další lidi. Na místě už je u mladého muže pozemní záchranka Pardubického kraje.
76 saturace. Co chci na ještě? Dělám, jo? Takže tohle máme tady nachystáno. V řadě případů tím, že dojde k poranění míchy v místě, kde je zajišťováno i řízení dechových svalů, tak v některých případech pacienti potom vyžadují i uvedení do celkové anestezie a napojení na dýchací přístroj, pokud jejich spontánní dýchání není dostatečné. Poranění páteře je velmi pravděpodobné, a tak záchranáři používají speciální nosítka pro přenos muže na lůžko, kde ho připevní a naloží přímo do vrtulníku. Na emergency v Královéhradecké fakultní nemocnici už je v pohotovosti tým, o který lékař poprosil během letu. Ven vstupili, těžko říct, tak podle hlášení z místa úrazu samozřejmě závažný poranění krční páteře, ale ten pacient je uspaný, takže nemůžeme ho vyšetřit takový kvalitně po stránce. Uvidíme podle CT obrazu. A ta mícha není jakoby střížená. To nepoznáš. On to není luxovaný, že jo, teďko je, že to nepoznáš, jo, ale... Jenom jsme chytřejší teďka? V tom, že to je potvrzený závažný poranění páteře krční, nejspíše spojení s poraněním míchy, no, takže uvidíme, až podle ještě dalšího funkčního vyšetření, jak to bude vypadat. Stav je velmi závažný, stran funkce těla. My každoročně jenom tady s naším vrtulníkem zasahujeme přibližně o 3-4 takových poranění, které považuji za vůbec nejhorší úrazy, které mohou nastat, protože pokud dojde k ochrnutí vlastně od krku dolů, tak ten člověk není schopen pak ovládat kromě hlavy nic dalšího a kvalita života je velice, velice špatná. Zajímavé je, že to nemusí být vždycky jenom skok ze 6 metrů po hlavě do mělčiny, ale podobné úrazy vydáme i když někdo udělá třeba kotoul neopatrně do bazénu na zahradě. Tady na tom koupališti předpokládám, že to taky nebyl skok z velké výšky, takže je to někdy smůla, ale z hlediska další kvality života se jedná o nejhorší úrazy, které známe. To byl skok do vody na koupališti. Ale já si myslím, že mnohem nebezpečnější to je skákat třeba tady, ne? Určitě, proto to všem vysvětlujeme a říkáme i na základních školách dětem. Kde je neznámá voda, kde to neznáme, se nikdy neskáče po hlavě. Příklad tady je to přírodní nádrž a 100 metrů od břehu je po kolena vody. Takže jsme tu řešili taky úrazy krčních páteří, přeražený klíční kosti, je to velice nebezpečné. Mm-hmm. Hele, a hořela tady někdy loď, třeba mě napadlo? Ne, tady loď nám tu nehořela, karavan to ano, ale loď ne. No, tak já ti teď něco ukážu vám taky. My jsme byli na mém oblíbeném Hvaru, konkrétně ve městě Hvar, najednou za mnou zrcátku hasiči, a to, co jsme tam viděli, to se opravdu asi v České republice jen tak nevidí. Ale
asi. Tak Vráťo, děkujeme, že jsi nás dneska provedl vaši prací. Nemáte zač? Samozřejmě to už diváci vědí, co budu přát. Ať máte málo zásahu, ať se spíš věnujete, já nevím, možná odřeninám, nebo hlavně prevenci. A já vám přeju, ať nás nemusíte potřebovat. Ještě jednou díky. Ahoj. Tak, no a s vámi se také loučím tentokrát na trochu delší dobu. Uvidíme se totiž u dalšího dílu 112 v posledním týdnu v srpnu, kde jinde, nežli na Barandově. Hezké léto.